Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. O druhém březnovém víkendu se prohnal napříč republikou orkán Eberhard. Silný vítr zaměstnával hasiče již v noci ze soboty na neděli. V Plzeňském kraji zasahovali zhruba u 60 událostí. Nejčastěji šlo o popadané stromy a uvolněné střechy. Ve dvou případech došlo k požárům elektrického vedení po pádu stromů. Po klidnějším nedělním dopoledni začala vichřice opět nabývat na síle. Ve večerních hodinách a v průběhu noci dosahovala 110 a na horách až 175 km v hodině a působila značné škody. Správa železničních cest, ČES, ale i další instituce vyhlásily kalamitní stav. Od nedělního odpoledne do pondělního rána vyjížděli hasiči po celé republice k více než 2 500 případů spojených s následky povětrnostních vlivů. Na mnoha místech byla vlivem pádu stromů zablokovaná silniční a železniční doprava. Štěstí v neštěstí měla řidička této škody Yeti. Při cestě do Sušice jí spadl na vozidlo strom. Zatímco škoda na autě se vyšplhala na 120 000, žena vyvázla naštěstí bez zranění. Od večera byly statisíce občanů bez elektrického proudu. Například na Klatovsku byla v některých místech dodávka elektřiny obnovena až v pondělních odpoledních hodinách. Silný vítr byl ale i příčinou lokálních požárů, jako třeba v tomto případu u Střezimíře, kdy došlo k rozfoukání ohně po vypalování klestu. Zasahovali tam nejen profesionální hasiči z Klatov, ale i dobrovolní z Mochtína a Střezimíře. Na místě byla přítomna i policie České republiky. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.